Dobrý den, zdravím vás po zhlédnutí 5. dílu o Petrovi Kramném. Dokonce jsem si říkal, že už bych to ani nějak nekomentoval, ale dotazů je obrovské množství. Velké množství z vás se mě na to ptáte, co si o tom myslím a čekáte na reakci, tak k tomu řeknu aspoň pár slov. Úplně zásadní pro mě je úplně zásadní to, že v případu Petra Kramného neexistují žádné přímé důkazy. Pan policista tam vykládá, že policisté prostě nemají přímé důkazy, tak si musí pečlivou prací obstarat ty nepřímé. Super. Pokud se tam dozvídám, že teda nepřímých důkazů je tolik, že uzavírají nějaký řetězec a tak dál, jak to všichni známe, já o tom jednoznačně pochybuji. Jednoznačně souhlasím s paní Rejškovou advokátkou, která říká, že znalecké posudky, které předložili, tento řetězec rozbili, protože pro mě tam žádný řetězec ani předtím nebyl. Ale prostě to už je věc názoru, každý si představujeme pod řetězcem, který něco uzavírá, něco jiného, ale znova tady zdůrazňuji, že řetězec nepřímých důkazů, který dokáže, že se něco tak stalo, víte, tam je prostě ta opravdu zásadní věc. A to je to, že ten řetězec má dokázat to, co tvrdí teda policie, státní zastupitelství a potažmo soud rozhodne o tom, jestli to tak je nebo není. Ale zároveň ten řetězec by taky měl vyloučit, že to mohlo být jinak. Víte, a teď on samozřejmě přijde na řadu to, že no vždycky všechno může být jinak. No a to je právě ono. A ono je to vždycky o tom, že to, co někdo tvrdí, je jedna věc, ale bez těch důkazů, to je prostě problém. Takže u Petra Kramného jsme opět tam, kde jsme úplně od začátku, kdy já jsem sice něco tvrdil, když jsem se s Petrem Kramným potkal na Mírově, na nádvoří hradu, a tam jsem mu teda řekl to, že si o něm myslím, že musí být naštvaný, protože si myslím, že zabil své nejbližší jedem, že je otrávil a že byl odsouzený, že je zabil elektrickým proudem, což si podle mě, jsem si tenkrát myslel, že je nesmysl a dodnes si to myslím a dnes si to myslím dvojnásobně, protože tady už těch důkazů, protože to elektrický proud nebyl, je tolik, že fakt jenom ignorant, který nerozumí tomu, o čem se tady bavíme, tak bude prostě dál tvrdit, že to byl elektrický proud, ale to je zase, každý má právo na svůj názor, každý má právo na to si myslet, co chce, ale aby tady někdo v tom dokumentu tvrdil, že je jednoznačně prokázáno, že to bylo elektrickým proudem, tak to si myslím, že skutečně pravda není. A je to scestné a mrzí mě to dokonce, že to tak slyším, protože znova opakuji, každý máme nějaké zkušenosti. Někdo s elektrickým proudem úplně žádné, někdo aspoň trošku, a někdo větší, ale mohu vám říct, že těch elektrikářů, kteří mi napsali a které jsem potkal a kteří říkají, že to, co říká soud, je naprostý nesmysl, a pak samozřejmě se ozvou oponenti, kteří začnou, ale je to možné? Ano, možné to je, ale za specifických podmínek, které prostě v té Hurghadě nebyly. A to je to podstatné. Víte, ono, když někdo začne vykládat, ale přece, když bylo vlhko a mokro a tak dále. Víte, to je všechno hezký, ale prostě tak to tam nebylo. A mně přijde velice zvláštní, jsem to zažil sám moc dobře a zažili se to i vy, někteří z vás. Když prostě tady vidíte znalce, dva znalce, kteří se nebojí vypracovat znalecký posudek, dá tam svoje razítko znalce a obhajovat svůj znalecký posudek před soudem. A tito lidé jednoznačně vyvracejí úmrtí elektrickým proudem. Jednoznačně. Říkají, že tak se to prostě stát nemohlo a nestalo. Že říkají, my nevíme, jestli Petr Kramný udělal, neudělal. K tomu se nevyjadřujeme. My se vyjadřujeme k tomu, že rozhodně nedošlo k zabití elektrickým proudem. A teď na to tak koukáte a posloucháte pana Legerského, jak on tam vykládá, že znalecké posudky nepřinesly nic nového. Paní soudkyně říká, že znalecké posudky
nepřinesli nic nového. No a já se musím zeptat, jako co by měli přinést nového. Takže Petr Kramný je odsouzený na podkladě toho, že jedni znalci rozhodli o tom, že smrt nastala elektrickým proudem, ukazují vstup proudu do těla, který už dneska snad všichni víme, že to není pravda. To obhajování takový, že ta stopa pak po nějakých dnech a tak dál se objeví. Prostě všichni víme, že to není pravda. To už je takové fakt ubohé až. Takže rozsudek odsouzení Petra Kramného je postavené na znaleckém posudku o tom, že to byl elektrický proud. Nikdo neřeší to, co říkají Egypťani, to nikdo neřeší, protože to jsou prostě hlupáci, kteří tomu nerozumějí a odflákli to. Samozřejmě naše policie jediná byla, ta je kvalitní a naši znalci jsou kvalitní, všichni ostatní jsou špatní. Tohle to už ani rozebírat nebudu. Ale podstata věc je taková, že tedy Petr Kramný je odsouzený na podkladě znaleckého posudku, který říká, že elektrickým proudem. Tady přijdou dva znalci, ty zase říkají něco jiného, ale jednoznačně řeknou, že to nemohlo být elektrickým proudem. A státní zástupce i paní soudkyně řeknou, že znalecké posudky nepřinesly nic nového. Já opravdu, jako nějak mě opravte nebo mě poučte, jako nevím, co jiného by ty znalecké posudky měly přinést, než to, že prostě znalec oboru říká, že prostě nemohlo dojít k úmrtí elektrickým proudem. A státní zástupce i paní soudkyně tomu rozumí víc. Oni jsou víc než elektrikář, oni jsou víc než znalec oboru, oni jsou prostě právníci. A právník evidentně rozumí úplně všemu a nejlíp ze všech. Já se proto divím, proč vůbec máme elektrikáře, proč tam vždycky pan státní zástupce nezaskočí, neudělá to za ně, nebo paní soudkyně. Dělám si z toho, jak vidíte, trošku legraci, protože ona to je. Víte, kdyby to nebyla taková tragédie, tak je to fakt komedie, neskutečná. Ale tohle to je přesně ten případ, kdy tady vidíte, že prostě přijdou znalci, ti se pod to podepíšou, takže co teďkom přijde? Bude je pan státní zástupce a paní soudkyně tyto znalce taky hnát k soudu za nepravdivý znalecký posudek, budou je soudit za to, že si dovolili říct, že Petr Kramný nepoužil elektrický proud, že tak se to prostě nemohlo stát. Jako co jiného tedy? Jako co jiného? No a tady bychom se nedivili, že jo? Víme, co provedli panu Matlachovi, že jo? Víme to zastrašování a tak dál, jak odsoudili člověka za to, že podal pravdivý, z jeho pohledu, pravdivý znalecký posudek. Ale prostě soudu se nelíbil, státním zastupitelství se nelíbil, takže prostě tady máš, pane Matlachu, no. Je to fakt strašně smutný a je to až neuvěřitelný. Víte, mnoho lidí vůbec si neumí představit, o co tady běží. Mnoho lidí komentuje něco, o čem vůbec nic neví. Mě samozřejmě napadnou, že jak já můžu něco říkat a že oni se podívají k Kramnému do očí a vidí to. No, znova zopakuju, já jsem se s Kramným viděl, mluvil jsem s ním opakovaně, takže já si o něm něco myslím a můžu si myslet a tak dál. Ale pak je takový úžasný, když mi tam někdo napíše, jako, že jsem nebyl nikdy v Egyptě, tak co tam komentuju, že nevím, jak to v Egyptě chodí. Tak vás ujišťuju, že jsem byl v Egyptě, dokonce přímo v Hurgádě a dokonce opakovaně a můžu k tomu říct to, co jsem tam zažil a viděl. Takže víte, když na někoho útočíte, tak byste si nejdřív měli zjistit, co říkáte, protože říkáte hlouposti. A já vás ujišťuji, že v Egyptě je možné opravdu všechno. A když takový slyším, no víte, jak to je v Egyptě, tam nic nefunguje a doktoři tam nefungují a patologové nefungují a policie nefunguje a tak dál. Když náš policista začne jako říkat, že pro něj to je odfláknutá práce a začne tam mluvit o tom, jaký my používáme nejlepší technologie, souhlasím, my používáme technologie, které jsou dneska dostupné, možná, že v Egyptě už je taky používají, to nevím, ale ani to nebudu hodnotit, protože totiž to není až tak podstatné. Jo. Podstatné je to, že mi tady někdo prostě říká, zemřely 2 osoby a bylo prokázáno jednoznačně, že činností 3. osoby. Víte, už tohle není pravda. Už tohle to není pravda. Totiž nic takového prokázáno nebylo. Ano, zemřely 2 osoby, ale že by bylo prokázáno, že zemřely prostě činností 3. osoby, nic
z toho není prokázáno nic. A podstata věci je totiž taková, že jo, jako znova opakuju, víte, já když jsem byl v Hurgádě, tak jsme si zaplatili letadlo, letěli jsme do Káhiry a zažili jsme v Káhiře další a další věci, takže to bylo Kairo a tak dál a muzea a tak, to je něco jiného. Ale tam jsme samozřejmě zažili to, že to málo lidí ví, že v Kairu je bohemistika. Tam je prostě vysoká škola, kde se studuje bohemistika. A my jsme narazili na člověka, který nám dělal průvodce, jsme měli zaplaceného vlastního průvodce, který uměl perfektně česky a já jsem na něj zíral. A on mi právě prozradil, to říká, ano, já jsem studoval tady v Kairu jako češtinu. Víte, ono, jako o Egyptě mají lidi často právě ty zkreslené představy, takové ty nadřazené, nabubřelé, nafoukané, to češství, kdy si Češi myslí, že jsou středobod vesmíru a že všichni jsou hloupější než Češi a že všude to jsou banánové republiky, když potom ze západu přijde taková informace, že Češi, jako těm nesmíme moc důvěřovat, tak se Češi strašně se zlobí. Oni z nás dělají banánovou republiku, ale my to rádi děláme z těch druhých. To je prostě v naší snad povaze, že my se vždycky tváříme, my jsme tady ti mistři světa a všichni ostatní jsou hloupí. Ale já se vrátím jenom k té Hurgádě třeba, kde jsme chodili v noci mimo rezort, byli jsme v luxusních hotelech, skutečně v luxusních, a chodili jsme v noci sami, ne s nějakými doprovody a ve skupinách. Sami jsme šli ve 2 lidech, jako do Hurgády, do města, do noční Hurgády. A můžu vám říct, že jsme nikdy neměli pocit nějakého ohrožení, nějakého pocit že nám něco, že nás tam někdo přepadne, voloupí, nebo něco, já nevím, něco takového, jako jak tam občas někdo slyšíte takový, že tam by v životě nevyšli, že by v životě nevyšli mimo rezorty a že jsme tam nikdy nebyli. Tak já vás ujišťuji, že my jsme byli, my jsme se šli podívat a zažívali jsme zvláštní věci a hlavně jsme zažívali obrovskou vstřícnost a slušnost těch lidí. Víte, já třeba, když se vrátím k tomu, jako, že je tady jednoznačně prokázáno, že třetí osoba a tak dál, tak to, jako víte, to jako se mi ani trošku nelíbí. Protože já vám něco řeknu. To, že jdete do města, to je jedna věc. Ale to, že tam na každém roku je takzvaná apotéka, a když ne, tak jsou tam různé drogérie, kde jsou lidé, kteří prodávají, a to jsou všechno vlastně samozvaní léčitelé, lékaři. A já jsem třeba vzpomínám na jednu takovou situaci, kdy jsme přišli do jednoho takového obchůdku v noci, kde popíjeli Rusky a Ukrajinky dohromady, tenkrát ještě úplně v pohodě a úplně bez jakýchkoliv nevraživostí. A ten personál se jim všem věnoval s obrovskou úctou, nám se věnoval, nabízeli nám jakékoliv léky a tak dál. My, když jsme přijeli poprvé do Hurgády, tak jsme si hnedka koupili lék, který už v životě bych nepoužil. Vzali jsme si ho de facto preventivně, aby nás teda faraon nepřepadnul, aby jsme neměli ty problémy se zvracením a průjmy a tak dál. Takže jsme si vzali tento lék a 14 dnů jsme se nevykadili, když to řeknu takhle lidově. Neměli jsme žádný potíže, to ne, ale už po týdnu už bylo nepříjemný, že jsme prostě nemohli jít na velkou. Jako no. Takže a ten lék jsme užili tak, jak nám řekli. A tím chci říct, že těch léků, co tam je možný, abyste dostali, tak je mraky. A není vůbec žádný problém, aby vám je dal kdokoliv. A teď je otázka, jak je použijete. A hlavně si uvědomte jednu věc, že některé ty léky jsou vyrobeny vyloženě pro Egypťany. A na Evropany můžou působit úplně jinak, než na Egypťany. A vůbec bych se nedivil tomu, když teda Monice bylo špatně, takže požádala někoho, kdo by jí mohl dát nějaký lék na to, že je špatně, a taky někdo dal lék a bez jakých problémů ona ho prostě spotřebovala, Klárka ho spotřebovala, použili ho nevhodné množství a všechno tohleto jsou varianty. Já jenom říkám, že tady je několik variant, co se vlastně mohlo stát. To, když znova opakuju, někdo řekne, byli tam 3, ten, co přežil, je pachatel, nemusí to být vůbec pravda. Vůbec to nemusí být pravda a mohlo se stát cokoliv. Já tady zdůrazním jednu věc, kterou lidi nechtějí slyšet a nebudou chtít slyšet. Znova řeknu, je třeba si uvědomit, že Monika Kramná se léčila na psychiatrii, její tatínek se léčil na psychiatrii
to není žádné tajemství, to lehce dohledáte. Takže to jako je jasný. A navíc jako informace, která je taky jednoznačná. Monika Kramná jako trpěla úzkostmi a dokonce jako velkými úzkostmi, ale ne z manželství s Petrem Kramným, ne. Důvodem jejich velkých úzkostí až panických úzkostí bylo to, že ona těžce nesla zadluženost svých rodičů a svých sourozenců. Oni měli velice problematickou finanční situaci a ta Monika to těžce nesla. A tam byly ty prvopočátky jejich úzkostí. Taky to vidíte když tady se pořád mluví o nějakém dědictví, o jakém dědictví se mluví. Takže ti zadlužení, ti, co neměli peníze, tak najednou chtěli peníze po své dceři a po svém sourozenci, který byl mrtvý, který po nich měli zůstat, nebo co? Nebo to taky, o jakém dědictví se bavíme. Pokud přece manželé žijí spolu a jeden z nich zemře, tak dědí jenom ten manžel, nikdo jiný nedětí. A dítě dobře, děti dědí, že? Ale rozhodně ne žádný rodiče ani sourozenci, nic takového. Co to tady je za bláboli? To jsou prostě nesmysly. No, ale to se zase dostáváme už někam jinam. Já znovu jenom připomenu to, že se mi líbí, když tady někdo útočí pořád, že co se k tomu vyjadřuju, jak se k tomu můžu vyjadřovat a znova opakuju, že jsem přece nebyl v Egyptě. Víte, to ani neznamená, že musíte být v Egyptě, ale já jsem tam jako byl a viděl jsem to a zažil jsem a myslím si, že jsem se po Egyptě pohyboval docela dost na to, jakože že jsem tam nebyl zase až 10krát jako někteří, ale byl jsem tam prostě opakovaně. A znova opakuju to, že jsem se pohyboval po Egyptě bez nějakých delegátů a bez nějakých jako skupin a tak dále. Takže si o tom můžu myslet své. Navíc je tady pořád je tady varianta, že ty oběti vlastně mohly sníst jakýkoliv lék. A dokonce Monika Kramná brala prostě léky na ty úzkosti a taky mohla sníst jakékoliv množství těch léků a už to ty pitvy nemuseli ukázat. A takové to, jako jak někdo útočí na Petra Kramného, že on projevoval emoce nebo neprojevoval emoce a tak dál, tak znovu řeknu, Petr Kramný jako byl určitě pod různými prášky, dostával nějaká sedativa a takové ty útoky zase, co přicházejí, ale to je jedno to. Kdyby dostal sedativa a kdyby dostal jako léky, o kterých se tady bavíme, tak by účinnost byla až za 14 dnů, za 3 týdny a po týdnech. No tak to není pravda. Jsou prostě léky, které působí do 20 minut. Do 20 minut dostanete lék a do 20 minut jste tak sklidněný člověk, že se může kolem vás dít cokoliv a vy prostě nereagujete. A víte tvrdit, ale takhle by se člověk nechoval. Ale takhle by se nechoval ten, komu zemře dcera a manželka. No, jak vy to víte, jak by se tak člověk choval? Takový ty keci, já bych se zbláznil, já bych se zbláznila, já bych tam všechny pozabíjela. No, to jste vy. Tak jste asi jako prostě labilnější, no, ale prostě Petr Kramný je prostě jiný. Každý to prožívá jinak. A odsuzovat někoho na podkladě toho, že já bych to takhle nevnímal, já bych to takhle nedělal, víte, jako podle sebe nemůžete soudit všechny. Prostě jsme různí lidé a každý se chová jinak, každý jedná jinak. A jasný je to, jak to říká tam ten delegát, že Petr Kramný jednou byl úplně v pohodě a jednou byl prostě plačtivý a nešťastný a vystresovaný a Bůh ví co všechno. A ještě znova připomenu tu pojišťovnu. To mě fakt jako pořád štve dokola, když tam každý útočí a volal na pojišťovnu a chtěl proplatit pojistku. No nic takového není pravda, kde jste to vzali. Nic takového není pravda. Všichni, co jste někam cestovali, tak dobře víte, když jako jste cestovali lidi, tak se o sebe postaráte, umíte jazyk a tak nemáte problém. Ale Petr Kramný neuměl anglicky, neuměl se s nikým domluvit. On nemohl tam s nikým komunikovat. On komunikoval jenom s lidmi, kteří se s ním domluvili česky. A všichni tito lidé, kteří tam přijíždí na podobné zájezdy, tak jsou prostě instruováni, že když se cokoliv stane, tak okamžitě hlaste pojišťovně. A pojišťovna vám řekne, když nám to nenahlásíte, my bychom vám to taky nemuseli proplatit potom. Když nám zatajíte informace, tak my bychom vám nemuseli nic proplatit. Vy jste tady o to, aby byste nás informoval a my pak rozhodneme. Petr Kramný udělal přesně to a když se poslechnete ten
ten záznam, když on to tam hlásí té pojišťovně, tam slyšíte jasně vystresovaného člověka. A když slyším Polku, která tam vykládá, že Petr Kramný byl v klidu a před lékařem najednou začal dělat, že se dáví a tak dál, víte, jako to je to samý. On mohl být v klidu, ale přišel lékař a on si mohl uvědomit, mít strach, že taky umírá. A víte, co je hypochondrů, který si vymýšlejí svoje nemoci a žádný nemají a jsou jich mraky. Ani v životě byste do nich neřekli. Vůbec neříkám, že Kramný je hypochondr. Já jenom říkám, že v té zátěžové situaci klidně on mohl být určitou dobu v klidu a přišel lékař, začal se optát na ty symptomy a on najednou měl pocit, že se dusí a že zvrací. To není nic divného. Mně se tady strašně líbí, jak všichni, ale já bych se tak nechoval a to není normální a takhle a já se mu podívám do očí a vidím tam to zlo a to vidím tam toho narcise. No, vy jste úžasní všichni, úžasní psychologové, všichni tomu rozumíte, ale znova opakuju, jako zachovejme si vlastní rozum, zkuste být aspoň trošku objektivní a takové ty řeči, jako že bylo prokázáno, že oni byli desítky hodin mrtví nebo 10 hodin, nic takového nebylo prokázáno. Nic takového nebylo prokázáno. Naopak, vemte si, znalecký posudek jasně říká, kdyby došlo k tomu zabití proudem a Monika teoreticky tu Klárku objímala, no tak, že by ji fakt jako zmačkala tak těma křečema, že by ji udusila nebo že by ji něco zlomila. Nic takového tam není nikde. Nic takového nikde není. A znova posuzovat Petra Kramného, jako jaký on je to prostě bezcitný narcis, no to je trošku scestný. A mluvit o tom, že on si to dopředu roky naplánoval, je úplná hloupost. Víte, tam je úžasné to, jak někdo pak řekne, on schválně, když zemřeli, tak potom hodiny přemýšlel, jak to vysvětlí. A chvíli předtím se dozvíte, že on si to dopředu připravoval, naplánoval. No kdyby si to Petr Kramný naplánoval, tak už měl asi naplánovaný, co bude říkat, jak to bude říkat, proč zemřeli. A ne, že teda tam hodiny čeká a přemýšlí, co řekne. No tak ono si to, víte, v jedné větě slyšíte ten odpor. Jednou je to tak, po druhé je to jinak, prostě si to odporuje celý. A znova zdůrazním, takové to, jako že Petr Kramný věděl, že jeho žena mu je nevěrná a proto si naplánoval cestu do Egypta a tak dál. Nic takového není pravda. On se to dozvěděl až po jejím úmrtí. On se to dozvěděl až po jejím úmrtí. A to je na tomto zásadní. A takové ty řeči hloupé, když slyšíte novináře, který vykládá, a tady máte důkaz, Petr Kramný byl odtažitý, on se na tu dceru ani nepodíval, no tak se podívejte na ty videa z té dovolené, se podívejte, to je šťastná rodina. Tam působí všichni ti 3 lidé jako šťastná rodinka. Držejí se za ruce, jsou u sebe, pak tam dokonce slyšíte to, mluví se o tom, jak si chtěli dát k sobě postele, jak oni si chtěli srazit postele k sobě. No, budou si srážet postele k sobě lidi, kteří teda se tak nesnáší, že se na sebe nemůžou ani podívat. Proč by to dělali? Víte, a takhle by se mohlo spekulovat do nekonečna. Takže za mě, já jsem zkomentoval teda tady 5. díl a tak to nějak shrnuji všechno dohromady. Za mě je to pořád stejné. Prostě Petra Kramného odsuzují na podkladě toho, že se špatně dívá, že něco špatně říká a že jedná jinak než ostatní, jo, že málo brečí nebo hodně brečí, to jak se zrovna hodí, že jo, tak se to tak postaví. No a znova tam chci zdůraznit to, že u Petra Kramného skutečně jako posuzovat, jako že takhle bych se já nechoval, no to je prostě hloupost, no. To je fakt hloupost. A důkazy, no kde jsou ty důkazy? To, že soud nebo spřízněný ředitel nemocnice nebo spřízněný někdo jiný zničí srdce Moniky Kramné, aby se nemohla udělat nová expertíza, nový znalecký posudek, vám nepřijde vůbec divný. To, že přepis policistů, ten policista, který přepisoval odposlechy, si vymyslí větu, která tam vůbec není a ta věta je jednoznačně v neprospěch pana Kramného a jednoznačně mu má prostě přitížit a má ukázat jako něco, co tam prostě nebylo. A to, že to pak někdo vyhodnotí, jako že to je v pohodě, že to není důležitý, že to je slovíčkaření, no to se na mě nezlobte, tak to je hodně zásadní slovíčkaření, jestliže někdo udělá přepis od poslechu a napíše do toho přepisu něco, co tam není. A pak pan policista řekne, že to je jedno, že na tom nezáleží, že stejně důkaz je až přehrání. Ale kdyby pan Peričevič netrval na tom a obhajoba netrvala na tom přehrání,
tak by pořád to bylo o tom, že Petr Kramný řekl, jak se mu to povedlo. A teprve až u třetí instance se najednou přehrává teda odposlech, kde se prokáže, že policista prostě si vymyslel něco, co tam není. No a já se dozvídám, že to je jedno, že na tom nezáleží. No tak to potom, jako, proč se bavíme o nějakých důkazech, když je to vlastně jedno. A tímto bych to snad už uzavřel a znova řeknu, všem vám přeji, ať se nedostanete do podobné situace, ať se nedostanete do tohoto soukolí, kde vás odsuzují bez důkazů na podkladě toho, že si někdo ty důkazy nějak přizpůsobí, dokonce vymyslí. A pak to obhajuje, jako že to není vůbec podstatný. No jak fakt nevím, jako co na to říct jinýho. Takže nespravedlnosti jsou šílená věc. Já jsem první, tady zdůrazňuji, kdyby byl důkaz, jakýkoliv důkaz, který by jasně řekl, ano, Petr Kramný zabil svoji dceru, tak jsem první a řeknu, zastřelte ho. Jako vůbec o tom nediskutuju. Protože ubližovat dětem, starým lidem, kteří se nemůžou bránit, jsem zásadně proti. Je to stejné, jako když někdo ubližuje zvířatům, kteří se nemůžou bránit. Jako já tohleto naprosto chápu, rozumím tomu, když tam někdo prostě píše a volá mi a říká, vy nemáte děti, vy to nechápete, já mám dítě, já bych ho zabila. No to je sice hezký, ale to jsou ty emoce jenom. No to je, já samozřejmě taky bych jako měl na to nějaký názor, který by se líbil většině. Ale já ten názor nebudu přizpůsobovat většině jenom proto, že by se to většině líbilo. Já prostě se tady bavím o faktech. A fakta jsem už popsal mnohokrát a tady jsou jasná. Tady není o čem se bavit vůbec dál. Prostě elektrický proud je nesmysl. A tím to už uzavřu. Přeju vám, znova říkám, ať se vám nic podobného nestane. Přeji vám krásné dny, užívejme si zbytek léta. Mějte se pěkně. Pokud se vám video líbilo, dejte odběr a zvoneček. Těším se u dalšího videa.